Tak a teď máme s Františkem problém najít brigadíra. Tamhle ten to není, to je Boeing nebo něco, nějaký Airbus, ale něco, co by připomínalo tu L60, z kterých za chviličku by měli vyskočit tři paragudisti. Konkrétně Martin Kučera, Jirka Pospíšil a Adriana Špotová. Kde jsou? Dále, to jsou ale dále, což je ale podle mě budou dále, nějak tady flying bullsmule a startovalo se to je. A to je zlatý hřeb, který bude vidět až úplně nakonec. Včera ve světové premiéře, poprvé v historii, tady tohoto dvojice předvedla svoje akrobatické vystoupení. Dneska budete mít pořadí jako druzí vidět flying bullsmule, máte se na to těšit. Velmi sofistikovaný, velmi něžný, příjemný, akrobatický lítánek. Takže brigadír podle zpráv z rádia tak jde do náletu. Postupně vyskočí z brigadíra tři parašutisté.